Zaostřím. Dneska máme teda středu. Jo, středu máme podle mě 10. den vlogmasu. Já teda začínám to video až takhle dneska večer. Je něco okolo 17:30 a mám akorát tady doprošel. Mám akorát teď s kamarádkou, podle mě jsme se neviděli podle mě od dubna nebo nějak od května naposledy. Takže teď máme tady spolu sraz, já jsem akorát dojela, ještě budu se jenom zaplatit parkování a projdeme si, dáme si možná něco dobrýho někde a pokecáme, no, dneska to bude takový nudnější vlog pro vás, ale i ty dny jsou, takže budeme to brát tak, jak to je, nebudeme se tím zbytečně stresovat. Já jsem se teda do auta musela vyslít, protože bych asi pak použila zimou venku a i tady by mi bylo pak hrozný vedro. Překvapivě ta cesta nebyla ani tak strašná, jak jsem čekala. Jenom jela jsem asi půl hodiny teď a docela to jelo. Takže to bylo v pohodě, jen omluvte moje vlasy, už je mám fakt šílený, takže si večer musím dneska už umýt, protože včera už na to nějak nebyl čas a ani nálada. Uvidíme, jestli bude chtít být kamarádka na kameře. Při mě ani nevím, jestli ví, že natáčím, ale dávám jakože fotky na Instagram, no tak asi to asi jako ví, ale nikdy jsme se o tom spolu podle mě ještě nebavili. Takže uvidíme, jak s tím bude souhlasit, jak jí to nebude vadit, nebo nevím, jak to mám říct. A doufám, že bude brzo tady. Já ji zkusím napsat. Ale dneska jsem teda měla úplně hrozný den na vstávání. Jak venku pršelo a tak. Takže jsem ráda, že konečně přestalo pršet, protože právě jsem věděla, že se jdeme takhle projít, tak bych byla dost narada z toho, aby jsme jako zmokli, nebo jsme byli nuceni někde celou dobu sedět, protože si podle mě chceme jakoby teď projít tu Prahu večer. A uvidíme, jak to bude všechno pěkně rozsvícený a tak dále. Doufám, že tady nebude moc lidí. I když by nemuselo být, když je venku tak jakoby hnusně. Ona je nějakých podle mě 8 stupňů nebo 7. Takže to, jakoby ta zima není tak hrozná, ale je prostě venku hnusně. No. Od rána bylo šedo, vám přišlo, že jsou 3 hodiny odpoledne pomalu celý den. A furt tady prochází lidi a koukají na mě, co tady dělám. No jo, no. Na nic, já asi půjdu už vylíst. Půjdu najít parkovací bankomat. A vezmu vás sebou. Jak mi se do té země nechce. Já už mi píše. Nevím, jestli jsem řekla nahlas, co mi napsala, ale píše mi, že tady už za chvilku je, že asi 500 metrů od toho, kdy potřebuje sjíždět, takže to je v pohodě. Jo, a že vlastně poprvé jsem někde dřív než ona. Takže... Tak já se přestávám tady vykecávat a jdu ven. Tak my už máme procházku za sebou, asi, to tak vypadá. Vara se mi tady schovává. Jsi jak Honza, tyjo. Takže, že jsme byli něco vyzvednout, nějaký dárek a asi jdem domů, ne? Jo. Ty jsi blbá.
ale bylo to moc pěkný teda. Co jsi říkala, a ty? Vám nebudu kazat dát hudbu, když píp! No a stavovali jsme se ve... Počkej. No to jo. Stavovali jsme se ve Starbucksu. Já jsem si dala popij letos... Ty krása. Perníkový latte. Ukaž na mě! Protože vždycky, já vždycky zapomenu. A bylo to fajn, prošli jsme si Pařížskou, teď tady na mě svítí auto a... A jdem. Jak slyšel se můžete všimnout, tak já už jsem doma. Jsem osprchovaná, uměla jsem si ještě vlasy. Už to mám trošku uschlý, takže to už jenom dofoukám, protože se ještě chystám za chvilku s toušem ven. A půjdeme si dneska lehnout, protože včera jsme šli asi podle mě o půl jedný a fakt to bylo pak ráno jako znát u mě, když jsem stávala do práce. Takže dneska půjdeme i dřív spát, ještě pak potřebuji jenom rychle dostříhat tady ten vlog. Nebo vlogmas. Aby se furt přijám na ty vlasy, co se omlouvám, aby ho mohla ještě nahrát, protože zítra taky nebudu mít čas. Jo, můžeš! A zítra taky bych neměla čas, protože zítra taky nebudu večer doma. Takže jsem si ty vlasy i... Co děláš? Tak dobrý, zahada mrazáku vyřešena. Asi budu se to víkendu rozmrazit poprvé. A už jsem úplně zapomněla, co jsem říkala, ale jdu si teda vyfoukat ty vlasy a používám zase na to ten přípravek od Gizu, který vlastně je jakoby ten Heat Protecting Spray. A klasicky si je vyfoukám. Vlasy si většinou foukám jenom jednou do týdne. Stačí. Takže jdu na to. Úplně miluju ten pocit čerstvě umytých vlasů, úplně to je jak vodka držínka, se hezky připadá, jak máte ty tlustý konečky. Nic. Nemusíte tady dál vykecávat, dneska to bylo takový kratší, ale doufám, že i tak se vám to líbilo. A mějte se hezky, dávejte na sebe bacha a uvidíme se ze zítra.